Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z naší série z DLC Necroids. Jsme úspěšně završili válku, další válku s Xdar, nevím, jak se jmenovali, ani historie si nebude vůbec pamatovat, protože jsme je porazili a koukněte na to, jaký máme obrovský území normálně. To jsme, máme, já jsem říkal, jak normálně šestinka pici, hezký trouhelník, takovej trošku pokřivený, ale dobrý, zapracujeme na tom ještě. Hele, každopádně, teďka nastává ta nejhorší část celý ohraní Stellaris, a už dá všech paradox her, a to, že budeme muset tady jaksi spravovat všechno to, co jsme dobili. A doufat, že na nás mezi nikdo nezautočí, protože mám takový pocit, že když se řadíme podle situation log, tady můžeme prozkoumat void, což já tady neznám ty endgame crisis, jako já si je nepamatuju, já vůbec nevím, protože jak já to hraju jednou za rok nebo dvakrát do roka maximálně, já si to nepamatuju prostě tyhle věci. Nevím, co je za krizi v roce 2400, nevím, co je za krizi v roce 2600, vím, že jsou tady nějaký ty, něco z voidů myslím, možná je, a něco z nějaký unbiddentu jsou, že jo, a takhle dál. Mongolové tu jsou, ale ty jsou mrtví už, protože Omni Prime Intellect je vyhladili dřív, než vůbec zahájili tu svoji událost, takže jo, ti jsou kaput, tady jsme dobili taky kus území, respektive nově naklejmováno jsem měl od Sandarské ligy, takže tady se vrací naše, a to je federační, ok, to je federační bitevní loď, takže to se vrací, nevrací, to nikam nepluje, počkej, já už je možná neovládám, že já jsem ještě prezident, počkej, to kvůle, teď se upgradeovat, tak, někam, pryč. Tady jsou naše flotily, ty je potřeba opravit, upravit, já to nechám trošičku běžet. Teď zásadní problém, největší zásadní problém, který máme, protože jsme dobili říši, která je, no, problém. On to je problém, ale ve výsledku to problém nebude, ale dlouhou dobu ano. My jsme dobili říši, která, jejíž rasa je Hive Mind, tedy jako ta společná mysl, jednotná mysl, ta úlová mysl. A problém je, že tuhle rasu nemůžete ovládnout. Oni prostě umírají. Oni, jakmile nemají to spojení, tak automaticky, když se koukáme do species, máme, jak se jmenovali, tady ještě uvidíme vlastně to jejich jméno, Xeldar, tihlensti, tady. Oni jsou undesirable a já to nemůžu změnit. Myslím, že můžu? Nemůžu. Protože these mindless drones cannot be integrated into society. Tyhlensti v podstatě jako bezmozkový nebo bezmyšlenkový droni nemůžou být začleněni do společnosti. Takže je purgujeme. Normálně, za normálních okolností byste je purgovali, takže je prostě zabijete. Vyhladíte, anebo přesídlíte, ale myslím, že asi je zabijete. Nevím, jestli je lze přesidlo. Ne, nejde. OK, můžete jenom extermination. Ovšem, my jsme nekrojí. V tom tady, samý technologie musím zapauzovat. V tuhle chvíli nastává, se ta nevýhoda mění na výhodu. Nevýhoda je v tom, že tam zemře na všech těch planetách, které se právě dobily, všechna populace a je to špatné. To ono se to furt stane, ale oni nebudou umírat. My z nich děláme soraňany. My z nich uděláme normálně soraňany, protože je sežereme a bude z nich naše populace. Ono už se to děje na těch planetách. Já jsem vytvořil na streamu ještě sektory, takže tenhle ten Forward Junction, to je nový sektor. Tady je planeta, tady je teda spousta volných pracovních míst a jak vidíte dole úplně v tom okýnku, tak to jsou nežádoucí populace, nebo nežádoucí práce, nebo pracovní místa, ale populace, že jo. Minus, nebo 72 tam je, tady se koukneme na populaci, takže declining, tady do háje a už tady máme nějaký soraňany, nevím proč tady, to je arktický svět, já musím ještě projít, který rasy se tady budou tvořit. Ježíš, to mi připomíná z toho starého fantasy filmu Planeta Krul, jestli to někdo zná, to asi nikdo z vás nebude znát, Planeta Krul, tam byl takový kyklop, se si teďka připomnělo, Janařany tu chci.
Proč? Protože janařani mají pop growth vysoký. Proč? Protože janařani jsou speciální otroci, kteří můžou zastávat i pozici specialistů. Takže i když já tady mám už nějaký soraňany, 9 soraňanů, kteří zastávají, co to je? 6, 8 a 4, ok, 12. Kdo tady zastává dál? Nevím. No počkej, to já už nechám asi dojet tyhle ty joudy, to už jsou skoro hotový. Tady na habitatech, které oni vytvořili, tvoříme naše jastůny. Takže to je fajn. Tady jsou Soran variatus. Oni podle mě možná někteří začali migrovat tady. Ty populace. Tady to je stejný. Ale dobrý je, že kriminalita i stabilita je dobrá. Na některých planetách je to ovšem horší. Tady je to zbouraný, protože tu nemáme 10 populace. Tady je 7% kriminalita. Já jsem všude nastavil prioritu pro ty enforcery, pro ty populace, aby se zvedla, aby primárně šli na tuhle pracovní pozici. A snížili ta kriminalitu. Navíc jsem zde dal guvernéra, který má minus kriminalitu, takže to je taky velký faktor, asi ten největší možná teď aktuálně. Takže to je tohle. Tady tahle planeta z nějakého důvodu je úplně na tom nejhůř. Jo, protože tady nebyli žádní... OK. Co to je za planetu? Kde to je? To je ta Sandarská. No jasně, to je Sandarská planeta. Proto. OK. Oni tady nebyli žádní ti, žádní... jak se jim říká? Ty Xildařani, nebo jak se jmenovali. Který právě spožíráme. Tady jsou všichni jiní. A to jsou všichni, který už jako máme někde. Já jsem teďka říkal, že bych je sežral taky, ale my už je všude možně máme. Teď máme 30 nezaměstnanost. Protože oni nemají... Jo, protože jsou dělníci a nemají kde makat. Oni jsou dělníci, nemají kde makat, protože jsou z nich otroci. Oni makali v těchto budovách, kde jsou potřeba specialisti, kromě pár. Tady třeba tohle. A vzhledem k tomu, že jsou teďka otroci, tak jsou z nich dělníci a těch distriktů je tady málo. Já potřebuji 40 specialistů tady. Oh my god. Nemám tlačítko vymazat planetu? Kdo je tady nejvíc? Počkej, Azanty. Počkej, Azanty a jedna populace Azanty, nebo co to je jako? Azanty. Že bych Azanty dal větší možnosti. Set rights. Kde jsou slave? Tohle z toho. Yes, změníme to na tohle. OK. Tím pádem Azanty... Oh, 30 pracovních míst. A je to obsazený. Cool. Teď jenom snížit kriminalitu. Tady je brutální kriminalita. Já jsem zde dal protikriminální kampaň, což je ovšem dobrý jenom, když máte obsazený ty enforcery. Který já obsazený z nějakého důvodu stále nemám. Proč mi nejde populace do tohohle? Oni to možná dělat nemůžou, jako otroci, to musí dělat prostě nějaký Soran nebo někdo takovej. Jak se jmenuje ta planeta? Amok Inamet. Musíme tam přesunout. Hele, já se omlouvám, že tenhle díl je prvních 10 minut o tomhle, ale pokud hrajete Stellaris, nebo neznáte Stellaris, nebo chtěli byste hrát Stellaris, nebo nevíte, jak na tyhle věci ve Stellaris, tak možná to je ideální příležitost, jak se to třeba naučit, tohle, nebo aspoň vědět, co dělat. Teď najdeme Sorany, jastůny, počkej, ta planeta je Ocean, já je tam nedám, do prčic. Dobrá, necháme to být tu planetu, zatím ono se to nějak vyvrbí. Tak, to byla lekce, jak spravovat planety, které mají vysokou kriminalitu a nízkou stabilitu. Takže, Ascension perk jeden navíc? Oh boy. Unity Ambitions? Hele, to dáme, to bude na dlouho.
24 měsíců, to je super, to je easy peasy. Tak, tady máme spoustu věcí jako už vyzkoumáno, jo. To je, jsou rychlovky. Máme tohle, to bude za rok hotový. Za dva měsíce můžeme opravovat megastruktury. Já teda co naháním je mega inženýrství, to mega potřebujeme. Naše sektory už jsou plný zase nezaměstnaných a plný... někdo zemřel. Vědec Elmorn, doufám, že to byl někdo na lodi. Na lodi, ok, tak to mě zajímá. Počkej, kde byla ta loď? On asistoval výzkum. Okay. Najmeme novýho vědce, který tam bude asistovat výzkumu. Leader experience gain, to by se hodilo, co? Já bude získávat rychleji. Já to nemůžu kliknout přes styl, vole, co? Bude získávat rychleji zkušenosti. Dal jsem assist research? Jo, ok, cool. Takže tohle z toho, my máme spoustu surovin, já mám spoustu surovin plno u všeho, to hold se nedá řešit jako všechno tohle z toho. Nemám to kam dávat, nemám to jak prodávat. Já se potřebuji podívat, jestli je tady nějaký přehled sakraž, kde vidím populace a nezaměstnaný a takovýhle věci. Tady je přehled planet, ale v těchto přehledech já nevidím populace, nebo vidím tady populace, tak tady jsou populace, vidím jenom, že to jsou populace, ono to ani nerozepíše. Když teďka hraju trochu Imperátora, Imperátor Rome od Paradoxu, který předělali, tak to UI, musím říct, že je dost propracovaný a všude vidíte něco, všude na všechno můžete najet a všechno má to rozjede, důležité informace, které potřebujete prostě vědět. A třeba tady by mi to v Imperátoru rozjelo, prostě co tam je za populace, kolik jich tam je, který to jsou, jaký mají postavení a tak dále. Tady mi to napíše POPS. Tady bych si dokázal představit vidět, máš tam, já nevím, 25 populací Soraněnů, 15 populací Jastůnů, máš tam 5 techniků, 20 těžařů, je tam jsou tam dvě volné pracovní místa, jedno nebo tři třeba nezaměstnaní dělníci, že jo, a tak dále. Je prostě kompletní výpis, anebo celý tohle to nějak, to je, protože já to tady nikdy nevidím, tohle to. To je plánování, to jsem nikdy nevyužíval tohle, na to se musím někdy podívat, ale asi je až off-stream. Nic, pojďme hrát trošku, to jsme dokoumali, to je paráda. Mega inženýrství, prosím, tady nikde není, že? Já upřímně dělám takový menší speedrun, já nechci droidy, nechceme droidy. Droidy můžou pracovat jako... nemůžou pracovat jako vládci a nemůžou dělat nějaký special specialisty nebo pracovní místa, co jsou pro specialisty, ale ono to pak vede k dalším jako k dalším různým událostem typu, jako že se chceme změnit na roboty a takové věci. To už jsme kdysi dělali a to já už teďka nehodlám tady s tím absolvovat. Možná to pak vyzkoumáme dál, ale teďka ne. Co je nejrychlejší těch 6400? A tohle z toho, dobrá, tak flakkanony vyzkoumejte za 5 měsíců. Hele, na Amatunu pošleme nějaký, to máme na Amatunu, mám všechny sektory nastavený? Máme. Kde je Amatuna? Jsou dole, ok. Transfer resources, pošleme ti 2000 minerálů, začněte tam stavět. Super, paráda, ještě taky dělám masivní výstavbu stanic. Teď chci zkontrolovat, jestli máme všude, kolik je všude volných pracovních míst. Spousta, takže to tam nebudu posílat surovinu ze sektoru, protože sektor by začal magorsky úplně stavět. Tady jenom ovlivníme ty 4 janařany. Hele, 4 janařany. Co jsou volné místa? Specialisti, duelisti, ok. Shit. Já upgradenu tohle. Tohle upgradeneme. Tak. Já nemám housing, tady musím postavit housing. Kde je tady? Luxury residences. Tak, dokončeno, výborně, flakanony, mega inženýrství. Samozřejmě, že ne, proč by tam bylo, ale máme tady mining station output, to vezmeme. Takže bychom potřebovali spousta surovin, nebo minerálů, ale proč ne, to se hodí. A tradici máme. My už jsme dojeli Discovery a nám to otevřelo další perk, možná se na jeden podívám. Jeden si chci nechat volný kvůli nějakým věcem, který bych chtěl jakoby z ničeho nic třeba udělat.
Ale teďka jediný, co počkej, jediný, co můžeme dojet, je adaptability, OK. Defense Army Damage, Free Building Slot, Resettlement Cost Resu... možná se budeme bránit, ale otázka je, jak je to bráno v rámci těch krizí, jestli se jako bráníme, nebo dáme tohle zatím. Dobrá, a perk. Máme nějaký odemknutý tady dole? Nebo respektive, co tady nemáme odemknuto? Tak, tady jsou galaktické divy. Na to potřebuju... potřebuje opraveno nebo plně upgradeováno megastrukturu. OK. Dobrá. My můžeme opravit megastrukturu, ale pokud tam vybiju ty parchanty. Nějaký to brání. Voidborn. Na to potřebuji orbitální habitaty technologii. A to bychom mohli vyzkoumat už. To tam mi nabízí už buví jak dlouho. Tak 50 let už aspoň. To bychom mohli vyzkoumat. Ta hra dneska nebude tolik puštěná, ono není zase to úplně co jako dělat, takže já spíš tady budu procházet tyhle ty věci. To tam je k ničemu, mind over matter, to nechci, synthetic, no to je ta syntetický, flash, the flash is weak, no, ascension perk, to se změníme na roboty, to nechci. No, to je ono, the flash is weak, takže to vlastně musíte vyzkoumat droidy, odemknete vám to tohle, dáte flash is weak, pak dáte tohle. A musíte ještě mít technologii Synthetics a Synthetics Personality Matrix a můžete dát tohle tam s té robotí, nebo si syntetikové. Já přemýšlím nad Master Builders, že dáme, ale zase já nemám tu megastrukturu ještě, to mega inženýrství, takže mi to k ničemu, tohle se teďka aktuálně. A rozhodně si nechávám Defender of the Galaxy, Colossus Project by taky nebyl úplně marnej asi. To mě tady upřímně za stolik věcí jako nezajímá asi. Tohle je dobrá obraná technologie, ale tohle je docela fajn. Tak jako, ale nekřičí z toho země perk, že to je tak jako, tady můžete stavět megastruktury, tady si můžete z vás celý rasy stát roboti. Tady máte plus 10% unity. Jej. Jo, jakože, oni to pak utrácí za to ambition, tak se to asi hodí ve výsledku, ale to edict capacity jako plus 2, ok. Taky úplně nekřičí perk. Možná to má svý využití, ale ne pro mě. Já to zatím nechám bejt, hejte se, nevidím tam nic, co bych vyloženě teďka nutně strašně moc potřeboval. Víte, co budeme možná dávat? Asi budeme dávat, ale ne na... Jo, počkej, jak jsme na tom s tím relikem ještě? Blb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 l
té velké události, kterou jsme dokončili z té archeologie. Myslím, že část jste viděli i tady ve videu v minulém díle, ale většina byla na streamu. Zarklonovaná hlava nám v pasivním efektu přidává stabilita. Přidává spirituální ethics attraction plus 40%, což je hnus. A když to aktivujeme, tak to vytvoří malou flotilu Fallen Empire, což je zajímavý. Tak to jsem zvědavej, až to někdy zkusíme. Nízká stabilita. Nízká stabilita je samozřejmě na tom amok i na metu. To je tragický. My tady máme staný právo, který by to mělo zvyšovat, ale neděje se tak. Nic jiného tady udělat nemůžu. Můžeme zavést pomocí těch reliků nějaký těch artefaktů něco na planetách. Tohle to můžeme zavést, to chci. Ethics attraction xenofobní, proč ne, to se hodí. To je k ničemu. Elgate Insight, to nevím, jestli chci aktivovat teďka. Proklamovat svoji nadřazenost, to se vždycky hodí. 500 kreditů, OK. Tady bylo Museum Exhibits, tohle to. Planetary Decision. A teď nevím, jestli, a to už mám aktivovaný, OK. To nevím, jestli je ta planeta, tady. Tady to je, ale nejde to. Number of culture workers is great. Musím tady mít ty culture workery. Tady nemáme. Tuhle planetu bych potřeboval teda formovat asi. Ale na Gaiu. Na to je i techne, pak technologie, nejenom pomocí toho reliku. Já s tím zatím teďka nemůžu moc nic jako dělat. Co snižuje stabilitu?
Stabilita je snížená. Stabilita... může být přelidněním, nízkými amenities, anebo kriminalitou. No, přelidnění tady není, amenities nízký taky není, takže to ta kriminalita tu stabilitu brutálně snižuje. Co udělat s nízkou, s vysokou kriminalitou? Zvednout spokojenost populace anebo najmout víc těch enforcerů. No, Perin je tvrdohlavej, super. Tady je problém, že ale enforceři tady nemakají, protože tu nejsou. Ty vole, to tady vůbec nedělejte, počkej. Co jsem tady chtěl dělat? Azanty, že jo? Těm jsem dal special práva. Tak. Ale to je spokojenost populace, že jo? No jasně. Tady je strašně nízká. My máme 40% habitability na Ocean World. Hele, já to risknu, já tam prostě pošlu nějakýho... Když tam pošlem Jastuna, ten by tam mohl být, ne? Resettle Jastuna. Už jsem tam i robota asi. Proč ne? Teď by bylo dobrý, kdyby tady šli... Tady máme. Tady jsou nezaměstnaný. Vidět, kde jsou nezaměstnaný robot. No, jenže já nevidím na... To já zase nevidím, jestli na té planetě, kolik je tam slotů stavebních a jestli tím zbořím nějakou stavbu, jo. Můžete mít... Třeba může tam být 65 populace a když jedu odeberu, tak nebude 64 a tím tu budovu na 65. slotu zbořím. Takže to zase tady nevidím. Tady je Jastún. K tomu pošlem Jastúna jednoho. To musíme tady taky vyřešit na Jandisu. Tak, jak to, počkej, Jandis. 4 dělníci jsou tady. Energy kredity potřebujeme. Proto sem, to za prvý, a za druhý energy grid. Tak. A další tady postavte, tak, boom, nazdar. A co tahle planeta teda naše? Tak, to je tady. Oni tam pracovat myslím, že ani nemůžou, ty jastuní, co? Já myslím, že ne. To jsem trošku ne to, ale dobře, Sorany tam musím poslat. Jo, technologie, dobrá, nemáme stále. Vesmírný torpéda za 5000, tak víc normálně, tohle je rychlejší. A navíc můžeme upgradeovat flotilu, co se děje, rezoluce byla přijata, ty janky, to je v pořádku. Tohle to, jo, zákaz organického obchodu s otroky, já jsem proti, bohužel, já mám taky pocit, že stejně nikdo neobchoduje s otroky, takže je to jedno. Cool. Postavit tady ten fák? Asi jo, hele, to bychom mohli. Tohle z tu srandu. Ne, on je na začátku. Zde. Chamber of Elevation, to za prvý. Za druhý Galactic Stock Exchange, to je zajímavý. Co tady je zbytečně navíc? 23 moutů máme. Má tady mouty? Nemá. Má tady krystaly, ty potřebujeme, plyny, ty potřebujeme. Co tohle to? Si to, jo, to je rychlost populace, to potřebujeme. Krása, on tady nemá nic navíc, to je šmejt. Ještě jsem tady chtěl postavit tuhle tu... Slave facility. Na otroky. Tak, výborně. Cool. Uvidíme, jak to půjde. Sentry Array, Science Nexus. Dáme Sentry Array, protože my jsme docela vojensky zaměřený. A já chci vědět, kde kdo je a jak se pohybuje. A taky si zjistit, jestli ta hra se stále seká, až to všechno uvidím. No, to je federační flotila, to nic. Hele, potřebujeme upgradeovat flotily, mimochodem.
ship designer. Tak. No, jenže ta hra se bude sekat, když máme otevřenou loděnici. My máme Titána, to jsem vám neřekl, ježišmarja, takovou skvělou novinu, takovou skvělou zprávu. My máme Titána, vyzkoumali jsme Titána, úplně paráda záležitost. Toho bych mohl začít vyrábět, co? Nebo už já jednou vyrábím, nevím. Tady máme, já nemám ale u nikoho Afterburnery, co? Jo, tady, a tady jsou nainstalovaný. Takže to je jedno asi. Tak, tady je zase federační flotila, kde máme naše velký flotily, tady. Ok, no velký, no, už jsou trošku prořídlí, ale dobře. Hele, tebe upgradeujeme, ty musíš jít zpátky, ok. Počkej, tady nemůžeš upgradeovat, nebo co se tady děje? Tady jsou loděnice vůbec, hele, loděnice, tohle a... Dej trade hub, tady je tohle z toho. Co? Jasně, dej trade hub, tak. No a vy zůstaňte, no, vy se tam pak vrátíte. Jo, hra už začíná trošku dropovat FPSka. Elgate Inside, další. Ok, dáme Elgate Inside. A ten habitat jsem mohl, to je taky fakt. Stabilita stále nízká a tady se ještě nic nepostavilo. O, co jsem chtěl ještě udělat? Už máme, jo, my máme nezaměstnaný tady. Mám já nezaměstnaný nikde? Sorany. Nemám co. Ale mohl bych je odsaď třeba poslat pryč. Protože tady je žereme. Jo, počkej, nežereme. Tady vlastně jsem je zrušil. Odněkud bych je mohl poslat pryč. Třeba odsaď. Když tady je 80. No to je dobrý, 80 v pohodě. Takže odsaď pošleme nějaký sorany pryč na tu Amakl, nebo jak se to jmenuje, Resettle. Sem. A koho nepotřebujeme? Sorany. Nekromancera nepotřebujeme teďka aktuálně a nepotřebujeme robotistu. Tak, tím pádem myslím, že klesla ta... To je ta planeta. Stabilita stoupla, kriminalita je tady fakt obrovská. Ono je 133 populací tady je. To budeme žrát normálně velkým. Jež oni šli vládnout. Oni šli jako první do vlády. OK, já tam musím poslat víc soraněnů. My musíme přesídlovat. Přesídlovat z jiných planet. 69 tady brát nebudeme. 83 tady bychom mohli někoho vzít. Resettle. Sem. Bohužel budou strašně mít nároky velký na... Medical worker? Na... jak se tomu nedává? Na suroviny, protože mají nízkou habitability tam. To je dobrý, tady to je všechno asi. Co je tohle z toho? Omniprime claimuje naše soustavy. Je trošku nemilé, že když na to kliknete, že vás to nepřesune na tu soustavu. To bych jako očekával, že se tak stane, hele. A ono se tak neděje. Stabilita obrovská, ale kriminalita furt obrovská, protože furt tam nejsou zaměstnaní, já jsem, okej. No já vím, no, ono to prvé obsadí rulery a pak to obsadí ty specialisty. Nebo já jsem posílal možná rulery, co asi? Nebo neposílal, merchant, administrator, to jsem neposílal. Oni povýšili asi. Kde dál, máme spoustu populace, 74 tady nebudu brát. Tady na Jánu, máme tady nějaký sorany možná. A tady je to taky takový jako nebezpečný. Počkej, podíváme se, co tady dělají soraní. Enforcer to nemůžeme. Jednoho z artisana sem pošleme. Tak a z dalších planet... Kleko. Bychom mohli jednoho, jestli... Housing tu není, ježišmarja, na Kleku. Upgradeujte tohle. A na... Bychom mohli poslat nějakýho sorana... Medical worker. Kde dělají medical worksy? Jo, na těch genových klinikách, už vím. Tak, ale teďka už by se to mělo snížit. Nope. Fuck.
Ano, prodlužme naši tu dohodu. My potřebujeme plyny. Hele, dejte 3 plyny teďka. Jo, nazdar. Proč to nesnižuje? Oni, proč? To nechápu. Jestli to někdo chápe, tak mi to prosím napište do komentářů, protože i přesto, že zadám prioritu, jakože oblíbenost, nebo vzvedne to prioritu tohle, týhle práce, tak tam nikdo prostě pracovat nejde. Proč? Pracovní pozice už je na maximum, na maximální prioritě. Přesto oni primárně obsazují všechny ostatní pozice. Nech to nechápu. Přitom si řeknu, jakože při nově dobitý planetě je tohle nejdůležitější pracovní pozice, která tam je. OK, dobrý, tak neřešme, ono se to nějak srovná. Proč tohle můžu upgradeovat a tohle? Je tohle už upgradeovaný, okej. Okay. Já vlastně nemám ty druhý. Hele, replace, dáme tady precinct a uvidíme, co to udělá. Tak, tady jsme necrophyte shortage. Kde? Jo, tady. Počkej. Tak, disable. Ha. Huh. Okej. Okay. Dobrá. Pracovní pozice. Jastun. Ježíš, na ty habitaty se musíme podívat. Tenhle otevírá housing, tenhle dělá housing a clerk job a tenhle dělá housing, dualist job, culture worker. Jenom dva poslední distrikty tu máme, no tak to půjde do housingu asi. A pak třeba clerk job, aby tady byly amenities. Ty můžeme udělat jinýma způsobama. Staté housing. Tak, co mi to claimuje za ty soustavy Omniprime? To je největší náš soupeř teďka aktuálně. Omniprime, jo počkej, oni mi to mizí všechno, to je super, Hantaron a Utan, Hantaron, on klejmuje tyhle nový, a Utan, jasně, takže klejmoval tyhle, protože tady je červí díra, která určitě vede, sem, protože tady měli ty, co jsme dobili, tady měli soustavu. To znamená, priorita pro tuhle stanici je aktuální upgrade na citadelu, což se tak děje. Máme tady defenzivní počítač, což se tak děje. Jontový kanon potřebujeme, což se bude dít, jakmile to upgradeujeme na citadelu. Nadále tady potřebujeme umístit flotilu určitě do té soustavy. Tady máme flotilu Dekola. Dekolova flotila tam rozhodně pojede. A kde ta černá díra? Zde. Bude u planety, tady nebo u habitatu. A bude hlídat. Případně bude připraven ustoupit při nejhorším. Taky. Kde máme citadely už? Bych potřeboval taky vědět. Tady je citadela. Některé citadely já budu muset. Tady je citadela. Výborně. Tady jsou megalodějnice. Výborně. Titan Assembly. Zde. Jo, počkej, ono to není upgradeovaný na citadelu, okej. Okay. Upgradeujte na citadeli. Tohle je upgradeovaný na citadelu. Titan Assembly, dej to tam. Šup tam s tím. Jo, tady taky, okej, okay, disable. Repair. Dobrá. Jo. Mě nezajímá tenhle váš mír tady. Máme max influence, můžeme vydat nějaký vyhlášky. Můžeme začít claimovat třeba nějaký soustavy, hele. To by šlo tady kolem, ale to bude drahý jako svině. Ale nějak začít musíme. A pak už to bude, když dobijeme jednu, pak už to bude levnější, ale teďka to bude drahá zábava, co? Ne, není, 44, OK, já myslím, že to bude dražší. Čule. Co naklejmujeme? Tady naklejmujeme 4 soustavy, aby věděli, že jsme tady taky a hlavně, abychom utratili nějaký influence, kterýho máme až moc. Tady je flotila. Kristýna první, admirál Kristýna Christian zemřel.
A vládne teď Kristýna první jeho flotile, tady potřebujeme upgradeovat, tady další červí díra, Kristián bude tady umístěn na této, u těchto soustav. A jak to teda vypadá tady, kriminalita stále vysoká, stabilita ale dobrá, stabilita je v pohodě, dobře. Postupně ty populace budou, vlastně nebudou, oni tady nejsou, ale my je zžíráme tímhle s tím. Nekrofiti, kdo pracuje jako nekrofit aktuálně? Si to vidím až tady, že jo. Tady. Jastůni. A Azanty, okej. Okay. Já bych ty chtěl nějak dělat, aby jastůni nebyly ty nekrofiti, ale asi nejde, co? Enforceři tady stále nejsou, nevadí. Zemřel nám vědec, oh no, musíme tam dát nějakýho novýho vědce a pravděpodobně tam dáme našeho vědce Jharsina, protože ten je nejvíc vylevlován teďka, je, sice má práci s velením lodě, ale to mu odebereme. Nějaký další věci zajímavý tady mimochodem? Holy shit, tenhle je zajímavý. Dobrá, Jharsine, sorry, ale budu tě muset zase vyhodit. Bylo to... Počkej, tak doskoumáš si tohle z toho. Tak, výborně. Děkuju. Počkej, jaký to má? Jakou má rychlost vůbec? Když se na to podíváme. 50%. OK. A... Ne, do prčic. Když dáme toho novýho... 52% dokonce. Holy cow. Teď jsem chtěl vyzkoumat ty habitaty, no. Tak smůla. Máme tohle. Tady je to taky slušná tragédie už. Galactic Stock Exchange. Zajímavé, ale dáme habitability plus 5%. To na trošku taky pomůže na planetách. Tak, vědec Hoven zemřel, no. 169 let mu bylo. Dobrá, hele, to bylo pro dnešek všechno. V celku nezáživný díl, bohužel je tohle potřeba. A bohužel já jsem si to neuvědomil ještě před... před natáčením, že zde nemám po streamu hold, tak nějak řekněme uklizeno. Chtěl v tom bordelu. Tak jsme to hold tady strávili takhle na streamu, no, teda na videu. Takže co se dá dělat? Občas je to prostě potřeba, nikdy se tomu nevyhnete, zvlášť po takovéhle válce, kdy zaberete v obrovské množství území. Co mě těší, je, že se mi srovnala Empire Sprawl, ten byl fakt tragický, 1260 jsme měli a maximum mělo být nějakých 900 něco, takže teď máme 1260 a 1251, to je krásný. Technologie tak nejsou o moc drahý, jenom o celý 3%. Co je trošku ještě vadí, je tohle z toho, máme o dvě základny víc, ale upřímně nevím už, kterou zbourat, hlavně nechci bourat i vylepšený a jediná nevylepšená je tahle a tu potřebuju. Jo, takže to je asi tak všechno, tady jsou taky jako nahňácaný zbytečně některý, ale oni mi dělají fleet power. Jo, když jsme u toho, tady máme Starbase, Shipyard, Titan, joj, Titan se dělá, mimochodem. To je jedna věc, druhá věc, začněte tady stavět i bitevní lodě, děkuju, raz, dva, tři, čtyři, všechny tři, čtyři třídy, tak, to samý začněte stavět tady, raz, dva, tři, čtyři, a raz, dva, tři, čtyři, masivní stavba bitevních lodí, titány můžeme mít celkem čtyři, mimochodem, tady když se podíváme, tak, čtyři titány, jednoho kolosa a jednoho juggernauta, to se těším, největší loď tady, paráda, to bude krásný zase v dalších epizodách, nebo na dalších streamech, pokud byste chtěli vidět, co se bude dít dál, neváhejte, přijďte na stream v úterý od 19.00 na twitch.tv/doktorzec_. Tam bude pokračovat Stellaris a Sorančtí nekromágové, no a potom opět vyjde zase nějaké to video na YouTube. Pro dnešek je to všechno, vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte třeba like nebo napište komentář a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.